Když jsem dělal v kovárně u Míry Liederhause v Jelízích, tak jsem měl možnost na takový projekt hlíny s kovem dohromady navštívit tady dílnu Martina Hadravy, který mě pozval na výpal a vybírání pece, tak jsem přijel a byl jsem teda fascinovaný jak tím procesem toho výpalu, kdy vlastně ten živel toho ohně se vlastně vyrobí taková jako ohnivá řeka, v který ty hliněné výrobky začnou svítit bílým světlem a stanou se takový úplně jako éterický a neskutečný. Až teda po tom vyndávání, kdy ty věci bych si dnešnímu člověku přiblížil třeba, že jsou trochu jako chleba nebo takovýho něco, jako co je pěkně jako opečenýho. A tak mě to jako nadklo, že jsem si říkal, no tady já bych si mohl udělat nádobí, že by vypadalo tak, jak já bych jako rád, aby vypadalo. S tím teda, že se mi líbily přírodní tvary. V podstatě jsem, když jsem to jako vysvětloval, jak jsem používal obratu, že kdybych tu věc dal do lesa a šel kolem obyčejný člověk, tak by si vůbec nevšiml, že tam v tom lese leží něco, co tam třeba úplně nepatří. A různě jsem potkával hrnčíře, který se na ty věci tvářili tak, jakože je tak dělám, protože to neumím. A nechápali, že se mi to tak líbí, tak jsem se i teda rozhodl, že se to naučím, to řemeslo, abych jako jim po případě mohl ukázat, že to tak mám doopravdy, že jako, že tu pravidelnou mističku umím taky vytočit, ale že mám jako pocit, že je spousta pravidelných a podobných jako mističek už vytočených na tomhle světě a že možná někomu jako dělají radost, když jsou takhle jako vojáci a že zas mě dělá radost, když každá ta věc vlastně má nějakou svoji osobitost a svůj život. Já vlastně, když tu hlínu válím, tak už přitom poznávám ty její vlastnosti, ale zároveň já přitom jako zažívám válení. Jo. Já se jako odevzdám tomu válení. Občas některý hrnčíři třeba nepoužívají svoje nádobí, má jakoby jenom nádobí druhých lidí, protože říkají, že mít svoje věci je jako monolog, ale pro mě teda většina věcí, které dělám, tak jsem u nich vlastně spíš jako svědek, než jako ten, kdo je dělá. Takže pak rád používám, protože na ně vlastně koukám jako s fascinací životem. Rozhodně nemám pocit, že to je můj monolog. Mám naopak jako pocit, že nechápu, kde se to bere. Mám pocit jako zázraku, když na tu věc koukám. Také já vlastně nevím při tom točení, odkud se to rodí ty věci a kde se to bere. Jako snažím se najít, jako kde to je, ale zatím jsem nic takový místo jako nenašel. Když začínám, tak většinou tuším, jestli budu dělat otevřenější tvar, zavřenější tvar, ale pak třeba ta jedna kursistka si myslela, jako, že je šidím a že jim nechci něco prozradit, protože vlastně učím takovou jako jednoduchou prstoskladbu, jak se to vlastně jako naučit, protože já nevím, jak ty prsty na to dávám. Naopak, když chci vytočit dvě podobné věci, tak vím, že si musím dávat pozor na to, jak ty prsty dávám, protože jinak já příště tu hlínu vlastně chytím jinak.
třeba dneska, když jsem točil tu Junomi, vlastně i tu první, i tu druhou, tak ani u jedný vlastně se nesoustředím na tu nepravidelnost, ale vlastně celou dobu si tam jako frčím v nějakém jako vnitřním světě, jako různý jako emoce tam jedou. Jako škrapkání a mazlení a někdy jako i to může být vlastně jako hudba, ten pohyb, že se projevuje vlastně a někdy to je jako tu a někdy jako jo, a je to. Je to prostě pak do nějaký míry v těch věcech.